Strana 44, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je částečný podíl označený modrou barvou odhadnut správně. Takže vidím rozpočítaný příklad písemného dělení, vidím tady odhadnutý podíl a mám tady porovnávat číslo, které se na začátku dělil se, se součinem. No a ten je větší, takže tady vidím nějaký problém. Je to chybné a pokud bych měl pokračovat dál, tak bych. Tento odhadnutý podíl o jednu zmenšil a počítal bych znova. Dívám se do B. Tady už je částečný zbytek, porovnávám to s dělitelem a částečný zbytek je větší, čili i zde je chyba, takže bych nahradil tento odhadnutý podíl, bych ho zvětšil na čtyřku a počítal bych dál. Jedeme na C. Tak tady je částečný zbytek, 37, porovnávám s dělitelem. To je v pořádku, je menší, takže tady bych dál pokračoval v příkladu. Tady je také zbytek menší než ten dělitel, takže to je také správně, pokračoval bych dál. A tady to vypadá, že už jo, ještě sedmička by se měla sepisovat. Tak, úloha E. Tady je součin a je větší než dělené číslo, takže pozor, tady je chyba. A jak bych ji spravil? No, tady bych to snížil o jednu. A počítal bych znovu. Tak f a a tady je zbytek, zbytek už celého příkladu větší než ten dělitel, takže to také je špatně chybně, takže opravíme to tak, že tady přidáme jednu. Tak, zajímavé cvičení, podívám se, jestli je to dobře, výborně. Takže my si musíme v příkladech vždycky dávat pozor, aby nám součin nebyl větší než dělené číslo a nebo Abychom neměli zbytek i ten částečný větší než dělitele. Když je součin větší, ten odhadnutý podíl zmenšujeme, když je zbytek větší, tak zase ten odhadnutý podíl zvětšujeme. Tak to byste si mohli pamatovat, no a v následujících příkladech to budeme používat.